Pan František Pecháček, in memoriam, se narodil v Záhornici 15. února 1896 ještě v Rakousku-Uhersku. Většinu mládí prožil v Nové Pace, kde se stal členem Sokolské obce. Po vzniku Československa v roce 1918 se připojil k armádě. Získal hodnost podůstojníka a zastával roli velitele školy pro výcvik tělesné zdatnosti. Stal se aktivním cvičitelem Sokola a s družstvem Československé obce Sokolské dosáhl mezinárodních úspěchů. Pravou, levou, obě. Jedna z jeho skladeb zvítězila v mezinárodní gymnastické soutěži v Paříži v roce 1937. Je autorem skladby Přísaha republice, předvedené 30 tisíci cvičenci na 10. všesokolském sletu v roce 1938. Po vypuknutí druhé světové války se František Pecháček spolu s dalšími Sokoly připojil k odbojové organizaci Obec Sokolská v odboji. Zastával funkci zemského velitele. V rámci ilegální činnosti se v jeho bytě konaly schůzky odbojářů, včetně schůzky se členem výsadku operace Antropoid Janem Kubišem. Nedávno náš archiv získal zajímavý snímek, instrukční film, který tehdy sloužil k nácviku této skladby. Jak mi sdělil pan Vladimír Bokálek, bývalý člen karlínského Sokola, natáčel se tento nácvičný film ve filmových ateliérech Foja v Praze Radlicích. A režii měl Jan Cviták. V úvodu filmu je vzácný snímek Františka Pecháčka, sokolského sportovce a pak za války aktivního odbojáře, který byl zatčen za Heydrichiády a v roce 1944 zahynul v koncentračním táboře. Jeho jméno zůstává v paměti Sokolů do dnešních dnů. Ocenění Čestný občan Prahy 5 mu plně náleží. Čest jeho památce.